Tahle stránka patří Roblox skupině podvodníků, kteří takhle kradou desítky účtů denně. Vidíte, že tahle stránka je extrémně nedůvěryhodná. No a přes tuhle stránku se snaží ukrást účet a i mě. Ale místo toho, abych se v tomhle videu nechal okrást jak nějaký noob, tak místo toho já v tomto videu zničím celý jejich podvod tak, že kvůli mě úplně skončí. A jak to udělám? Tohle je Discord skupina těch podvodníků. Na téhle skupině je hlavní podvodník Blakey. Jo, jmenuje se Blakey. A tady profil a můžete vidět, co teďka poslouchá za písničku. Já, co to sakra poslouchá za písničku? On poslouchá jakou M6, prostě to je klasická věc, co by poslouchal podvodník. Zvyhnutý prostředníček, jo, prostě taková, no to je teda fakt hrozný. To je teďka jedno. A důležitá věc, co tady mám napsaný, že nemáme žebrat o Robuxy, ale že mu máme poslat soukromou zprávu a nějaký Robuxy mi za to dá. A teďka to začíná být fakt zajímavý, protože mi napsal, přidej si mě na Robloxu, Nick Blakey _ player a mám se k němu tady připojit. Takže se teďka přidáme do přátel. Všemu tady request, nevím proč vypadá jak nějaký šprt, ale asi to nebudeme řešit. No, takže už jsme se ho přidali ve hře, takhle vypadá, no a možná se divíte, že nejsem na svém hlavním profilu, ale já si tady tenhle profil nechám ukrást a nebojte, je to součástí toho celého plánu, prostě musí ukrást účet, jo, neptejte se proč, kvůli tomu teďka mu dáme teda trade. A tady mi píše, chcete Robuxy zdarma, já píšu to anglicky, já mu napíšu +check, protože chci, abyste to video měl česky, takže napsal, dobře, budu si to překládat, takže to nám pomůže, no a teďka, kolik máš domácích mazlíčků, OK, to je fakt vědět, že používá Google překládač, protože někdo tomu neříká domácí mazlíčci doslova. Ale to nevadí, takže nevím, proč to chce vědět. A píše mu 20. Máš nějaké velké, takže ona si myslí, máš nějaký huge, ale on to Google překládá na velké, tak to je funny. Dáme tady 2. Zeptáme se ho, proč to potřebuješ, protože já si myslím, že oni takhle zjišťujou, jestli se jim vůbec vyplatí vám krást ten účet a prostě celý to řešit, jestli na tom účtu vůbec něco máte. To je jen kontrolní otázka. Proč se mi na to ptá, jako what the fuck? Jo, kolik Robux chceš? Tak samozřejmě chci hodně, takže napíšem 1 milion. To je jako minimum Robuxů, co bych chtěl. Píšu plus. Ok, pošlu odkaz. Tak jo, let's go. No a teďka už se dostáváme k tomu mému plánu. Tady mi teďka právě poslal odkaz. Vy to nevidíte, protože editor to zablur. Když dělá banka věci jednoduše, pomůže ti nastartovat podnikání skutečně jednoduchým podnikatelským účtem zdarma. Založ si ho hned teď. Airbank. I banku můžete mít rádi. Niko se musíte. Ale no ale tím se dostáváme zpátky tady k téhle stránce. Tuhle stránku jsem vám zase přeložil přes Google překladač tady do češtiny, přeložit do jazyku čeština, abyste tomu rozuměli. No a jak vidíte, tak ta stránka vypadá extrémně nedůvěryhodně. Máte tady Robuxy zdarma, roky zkušeností, spokojení zákazníci, tady ty smajlíci. Vypadá to, že to fakt ten podvod dělal nějaký blázen. A tady teda si můžeme zakliknout, jestli chceme 1000 Robuxů, 5000 Robuxů, anebo 10 000 Robuxů. Já chci teda 10 000 Robuxů, nevím, proč jsem mě ptal, kolik jich teda chci, když to stejně musím zakliknout. A tady musím dát jméno a heslo. A logicky, když tady zadám své jméno a heslo od Roblox účtu, tak žádný Robuxy nedostanu, ale místo toho mě okradou. Ale já to i tak udělám, takže tady dám ten můj falešný účet, který si nechám teďka ukrást. No a jméno tady k tomuhle účtu je ta Petr Sláma a heslo je Rýma Zucha 1, 2, 3. No a teďka to tady pošleme. A uvidíme, jako, co se sakra stane. OK, zmizela ta stránka, takže asi se to odeslovo. Tohle je teda fakt hrozně debilně naprogramovaná stránka. Ale budu dělat, že to je super a hrozně legit, o ničem nevím, že jo. No, Blakey mi teďka cancelul trade a nevím, kam teda vůbec ani zmizel. Na serveru už ani není. No a potom, co jsem měl tady tyhle údaje, tak on zjistil, že já mám tady na tomhle účtu Petr Sláma dvojfázový ověření, takže mi napsal, potřebuji, aby se mi přeposlal tvoje e-mail, abych to mohl zkontrolovat, zda není falešný. Pošli e-mail na moje e-mail blakey@gmail.com. No tak dobrý. Takže a on chce, abych mu poslal tady tenhle e-mail, který mi právě přišel od Robloxu na dvojfázový ověření 513385, klidně teďka už neplatí, takže ho můžete asi klidně použít na Petr Slámu. A 15 kódů vyprší za 15 minut, takže on chce, abych mu tady tenhle e-mail přeposlal. No a když mu tenhle e-mail přepošlu, tak on se bude moct přihlásit na můj účet a získat k němu přístup. Tak se možná říkáte, proč chci nechat okrást o svůj účet, tak je to kvůli tomu, aby mi ten podvodník věřil, protože na tu další část budu potřebovat, aby si myslel, že jsem fakt blbej a já ho pomocí toho nalákám do pasti. Jdeme mu to teďka poslat. OK, právě jsem mu to odeslal. No a teďka se nepletu, tak když si zapnu hru na tom svém účtu, tak bych měl přijít o všechny pety, nebo minimálně o ty huge, ty mi určitě ukradl. Kaž, jo. Na tom účtu mi nechal jenom ketku a všechno ostatní
mi prostě vzal. No a pro ztracení všech svých petů stačí tady takováhle věc, jako vyplnit pár údajů na nějaký shady stránce a poslat kód a jo, hnedka už nic nemáte, takže je mi to líto, ale v tuhle chvíli my budeme dělat blbýho, jakože ani o tom nevíme, že nás podvedl, že jsme se ještě nedívali do toho inventáře, no a půjdeme mu prostě napsat, kde mi ty robuxy dorazí a jestli by mohl poslat nějaký robuxy i mým kamarádům. No a pomocí tady tohohle my podvedeme jeho. Ještě si ukážeme jak. Takže vyšleme, ahoj, chtěl jsem se zeptat, kdy dorazí moje robuxy. Obyčejně dorazí do 24 hodina. Aha, ok. Vem mě, že jsme prostě fakt nějaký kid. Dáme tam tady tohle. Těším se. Ok, já tak miluji, když to trolem, teďka fakt dělám, že jsem nějaký úplně kid. Jsem rád, že máš radost. Ok, ale teďka mu tady napíšeme. Myslíš, že bys mohl dát robuxy i mým kamarádům? No a my mu pošleme tenhle link IP logger a pomocí tohle linku získáme adresu a miliardu dalších informací o něm, jenom když se to klikne a napíšeme mu, tady jsou údaje mých přátel, jména i hesla. Můžete jim všem prosím poslat robuxy? Rozumím, jsi velmi zdvořilý, uskutečním. Takže teďka, on se teďka otevře. No a jenom abyste věděli, co se stane, když otevře tady tuhle stránku, tak mu to neotevře žádný seznam hesel ani nic podobného, ale místo toho mu to otevře tady tuhle stránku a potom ho to přesune na troll face a on se asi hodně rychle uvědomí, že dostal scam, takže uvidíme, jak mi napíše. Napsal, co to je? To se mi nelíbí. Teďka se podle mě uvědomil, že dostal scammer get scammed, není to nějaká chyba, ale teďka je jeho čas pořádně vystrašit a potom mu rovnou smazat stránku, protože i pomocí těch informací mu můžeme smazat stránku. Ještě si ukážeme jak. Mně se podaří získat jeho IPinu. No a my pomocí té IPiny víme, že je z Indie, v regioně Mahasutra, ve městě Mumbai a rovnou se můžeme podívat na mapě, kde tenhle žebrák žije. Se podíváme do Mumbaje. Zajímalo by mě teda odkud je. Česky to je Bombay, anglicky to je asi Mumbai, ale žije tady v Mumbai. Já se divím, že se mnou píše fakt takovýhle nějaký člověk někde z Indie. Počkej, pojďme se schválně podívat do těch ulic, jestli tady mají street view. Jo, mají tady street view. Tady je ten pár, co nám právě ukradl věci v Pet Simulátoru. O můj bože, co tohle je fakt, co to je za město, však oni tady mají prostě na ulici stánky úplně všude, ježiš, ale jako neříkám nic, na dovolenou bych se tam jako chtěl jít podívat. No a že jsme tady nějaký kid, napíšu, není lol, jak se daří v Indii, ty jsi mě podvedl, co? Napíšu jenom Mumbai, otazník. Otazník, vykřičník, OK, máme ho, teďka se fakt bojí. A teďka dáme vrať pety. Vyžíme tady vykřičníky. Co? Tvá zpráva nemohla být doručena. To je většinou způsobem, že příjemce nezdíš server, nebo příjemce přijímá pouze příjemné zprávy od přátel. Celý záznam příčin si můžeš prohlédnout tady. Hej! Oho, on se mě bloknul. What? Nebo prostě mě už mu nejde psát, nebo já nevím, jestli si smazal účet nebo co. What? OK, no tak teďka. On se podle mě bojí, že jsem ho jako vystupoval, že na něj pomalu zavolám policajty. Ale co já místo toho teďka udělám, je to. Já jsem se rozhodl, že tady tuhle stránku teďka nahlásím na téhle stránce oznámení phishingové stránky. No a tohle je přímo služba od Google, kde můžeme nahlašovat stránky. Nám tady stačí zadat adresu, potvrdit, že nejsem robot, podrobnosti, napíšeme scamming for Robux, že scammujou o Robuxy. Stránku tady dáme, ale to bude zase zablurovaná, protože já nechci, aby tam někteří z vás chodili a nechávali si scammovat o Robuxy. A tady dáme odeslat zprávu. Zpráva byla odeslána, děkujeme za zprávu, kterou jste zase společnosti Google. Teďka stačí nějakou chvilku počkat a měli by ho zabanovat. Teďka bude střih a budu to asi já za 2 týdny později a uvidíme, jestli se nám podařilo zabanovat nebo ne. Ok, teďka jsem dovolal s Pokecem a on mi říkal, že před 2 týdnama mu psal nějaký scammer, který mu posílal link na nějakou divnou stránku a že prej nahlašoval. Takže to mám jí teďka zkontrolovat, jestli pořád funguje. Mám tady nachystanou moji ukončovací rukavici. Tahle rukavice je ověřena na to, že ukončuje scammery. Takže zmáčkneme enter s touhle rukavicí. 3, 2, 1. Let's go, kámo! Error 404. Takhle to dopadá, když jsi scammer, kámo. Tady tohle je moje rukavice na scammery a tohle je náš indický scammer. Podívej. Takhle to dopadne, když budete skemovat. Přijde si prostě pro vás Lukom se svojí antiskemerskou rukavicí. Takhle to dopadá. Dej like, dej odběr a... Zatoč si orém a nech rozhodnout twist, co postneš. Krém nalevo. Postneš citát.